Ahojte lidi, tady Niky a vítám vás u toho videa. Dneska je to další povídání o youtuberech. Jej! Už dlouho nevyšlo další povídání o youtuberech. A tady mám nachystaný papírek, kde mám napsaný youtubery, které chci já podpořit, protože toto už bude podpora youtuberů. Takže chci podpořit LPS Lori, takže nevím, jestli to byla Laura Nová, myslím, že to byla Laura Nová, ale teď je to LPS Lori. Tak klidně podpořte, protože nekoukám, takže LPS Lori. Sice se na tebe nekoukám, ale určitě jsi dobrá youtuberka. Potom je to další Delstar 1. Ty jsi moje kamaška Delstar, tak jestli se na tohle koukáš, tak doporučuji Delstar 1. Potom je tu LPS Petty, Sleny. Takhle se to píše. LPS Petty. Dala jsi mi jeden komentář, ale rozhodla jsem, že tebe taky, protože tebe odebírám. A chci tě podpořit. Potom to je Tomáš Slanský, můj kamarád ze třídy. Koukněte se na jeho kanál, je moc dobrý. No, až tak dobrý není, má 5 odebíratelů, ale myslím, že má dobré videjky. Ale když napíšete jen Tomáš Slanský, nevím, jestli ho tam najdete, ale má fotku Hogiho. Takže jestli najdete fotku Hogiho, Tomáš Slanský, tak to znamená Tomáš. Potom je tu hvězdička, Verkasa, hvězda. Jestli se na to koukáš Verkaso, tak ti doporučuju. Hraje Transformice, točí s ním videjka. Moc kvalitní, sice teď nejsou, možná se to lepší. Nikdo neví, ale má dost odebíratelů. Pro mě je to tak. A těch mých moc vám děkuju taky za ty vaše odběry. Takže napište do komentářů, kdo chce být dál ve podpoře youtuberech. Takže kdo chce, tak ať tohle je podpora youtuberů. Takže budu podporovat každého, kdo se chce začít s youtubem. Takže vaše Niky se odhlašuje. Čau se. Čusáče.